začali jakoby pro nás, takže konečně to bylo lepší a nevím, jako doopravdy, ať Sparta jako si hrála jak chtěla, my doopravdy jsme hráli konečně jako tým a máme vzadu nulu a pro nás jako nic, nemusíme se bavit o taktice a tak dále, prostě jsme vyhráli, máme 3 body a 10 zápasová šnůra nějak bude končit a teď se musíme od toho odpíchnout, aby doopravdy jsme šli sbírat body. Tak hodně prostě dělá Kanka, když Kanku necháte otočit, tak on je tak kvalitní, že to tam nějak dokáže dát za ty obránce a tak dále, to si myslím, jako, že jsme si poradili. A Tetech jako nic dneska nepředved, takže v obránci klobouk dolů, jak to s ním uskákali, že to je taky kus masa a já takovýhle byly úkoly. No. Jako já říkám, jako když jsme tady hráli s jakýmkoliv soupeřem, tak spíš jako potřebujeme dát gól a mít vzadu nulu, aby hlava trošku jakoby se odpustila, byla čistá, nohy se trošku odlehčily a do toho teď se prostě, jako vyhráli jsme tady s Uklou, pak prohráli s Libercem, dostali jsme zase 3 góly, je to, musíme sbírat body, nic jiného, jako prostě body. Já nevím, kdo to centroval, to mi musíte říct vy a já jsem tam prostě byl nějak přední tyči a nastavil jsem nohu a ještě jsem tam jako byl a od mojí špičky se to odrazilo, tak to změnilo jakoby let balónu a spadlo to do sítě. Tak ještě mohl být druhý, o pár minut později. Tou levačkou, no, to tam šlo a on to stečoval na rok, to mě taky mrzí, že jsem to říkal, jak to padalo ze vzduchu, tak ježíš, ještě levá noha, tak to bude prokopnutý koleno a nakonec jsem to trefil a letělo to do brány a škoda, že to tam tečoval na rok, no. Ale tam bylo víc šancí, doopravdy tam i Houska tam měl šance a doopravdy první poločas takhle by se mělo hrát po 90 minut celý. My si propadneme v nějakých utkáních a dostaneme 3 góly a pak zase vyhrajeme. To je prostě, jak se na to člověk každý individuálně koncentruje, takže to je o hlavě a doopravdy dneska jsme ukázali, že dokážeme hrát a podávat výkony, jak jsou Sevio, jak jste zmiňoval a od toho se musíme odrazit a do každého zápasu jít, jenom té koncentrace na 90 minut, když není to na celý den.